Přednášky historika Zdeňka Poklody, která se uskutečnila v obřadní síni městského úřadu, se zúčastnila bezmála stovka otrokovických občanů. Touto událostí odbor školství a kultury zahájil řadu akcí připravovaných v letošním roce jako připomenutí 120. výročí založení základu firmy Baťa a z tého výročí narození Tomáše Bati juniora. Dnešní beseda s panem doktorem Pokludou je zahajující akce k baťovským výročím, který se na město Otrokovice hlásá. Vlastně je to 100 let od narození Tomáše Bati juniora a 120 od založení základního kamene firmy Baťa. Těch výročí je víc, jsou celkem 3. Nejdůležitější je asi 120 let od založení firmy Baťa. Pak je tady 85 let od začátku podnikání firmy Baťa v Otrokovicích, to je rok 1929. No a k tomu se připojuje, řekněme, taková rodinná oslava baťovská z té výročí narození Tomáše juniora. Tady tahle beseda má připomenout asi hlavně to jméno Baťa a tradice baťovské, a řekněme to hlavní, co bychom si měli s tím spojovat. A já, když jsem tady na půdě Otrokovic, tak k tomu asi připojím nějaké detaily o tom, jak ten Baťa do těch Otrokovic vlastně přišel. Já myslím, že především pro ty mladé je to velice významná záležitost a měli by to navštěvovat a měli by mít příležitost poznat tu dobu, kdy se ten Zlín rozvíjel do takové šíze a kdy ti tehdejší mladí muži a ženy měli takové podmínky a takové šance a možnosti. Já jsem rodák ze Zlína jako na Podvesné, ale hned jsme se přestěhovali na Baťov, ale ještě tam jako baťovské závody firma Baťa dělali 1. máje alegorické vozy a paní Marie Baťová dětem zaměstnanců rozesílala takové karty a pozvánky na přehlídku zdravotnické krásy dětí. A nevím, z jakého důvodu, já si to nepamatuji, byly mě 2 roky, potom jsem dostala takovou plaketu tady s tímto dukátem a tak jsou ráda, že ta přednáška je, nebo že se otvírají ty brány Baťovi, protože člověk tady žije skoro 80 let na Baťově a ty školy a všechno, co tady firma Baťa vybudovala, tak člověk je rád, že se to znovu otvírá a obnovuje světu. Přednášky historika Zdeňka Poklody, která se uskutečnila v obřadní síni městského úřadu, se zúčastnila bezmála stovka otrokovických občanů. Touto událostí odbor školství a kultury zahájil řadu akcí připravovaných v letošním roce jako připomenutí 120. výročí založení základu firmy Baťa a z tého výročí narození Tomáše Bati juniora. Dnešní beseda s panem doktorem Pokludou je zahajující akce k baťovským výročím, který se na město Otrokovice hlásá. Vlastně je to 100 let od narození Tomáše Bati juniora a 120 od založení základního kamene firmy Baťa. Těch výročí je víc, jsou celkem 3. Nejdůležitější je asi 120 let od založení firmy Baťa. Pak je tady 85 let od začátku podnikání firmy Baťa v Otrokovicích, to je rok 1929. No a k tomu se připojuje, řekněme, taková rodinná oslava baťovská z té výročí narození Tomáše juniora. Tady tahle beseda má připomenout asi hlavně to jméno Baťa a tradice baťovské, a řekněme to hlavní, co bychom si měli s tím spojovat. A já, když jsem tady na půdě Otrokovic, tak k tomu asi připojím nějaké detaily o tom, jak ten Baťa do těch Otrokovic vlastně přišel. Já myslím, že především pro ty mladé je to velice významná záležitost a měli by to navštěvovat a měli by mít příležitost poznat tu dobu, kdy se ten Zlín rozvíjel do takové šíze a kdy ti tehdejší mladí muži a ženy měli takové podmínky a takové šance a možnosti.
Já jsem rodák ze Zlína, jako na Podvesné, ale hned jsme se přestěhovali na Baťov, ale ještě tam jako baťovské závody, firma Baťa dělali 1. máje alegorické vozy a paní Marie Baťová dětem zaměstnanců rozesílala takové karty a pozvánky na přehlídku zdravotnické krásy dětí. A nevím, z jakého důvodu, já si to nepamatuji, byly mě 2 roky, potom jsem dostala takovou plaketu tady s tímto dukátem a tak jsou ráda, že ta přednáška je, nebo že se otvírají ty brány Baťovi, protože člověk tady žije skoro 80 let na Baťově a ty školy a všechno, co tady firma Baťa vybudovala, tak člověk je rád, že se to znovu otvírá a obnovuje světu. Starosta Otrokovic přijal na radnici podnikatelku roku 2013 ve Zlínském kraji Evu Procházkovou. Majitelce svadebního salonu titul v odborné anketě udělili Hospodářské noviny. My jsme měli tu čest přivítat u nás na radnici paní Evu Procházkovou, která se velmi aktivně zapojila soutěže živnostník roku v rámci Zlínského kraje. Se umístila na třetím místě. A my jsme z toho měli samozřejmě velikou radost a rádi jsme ji tedy pozvali tady k nám, abychom jí poděkovali za to, co dělá pro občany našeho města. A mám z toho setkání takovou opravdu radost, protože má radost paní Procházková, že si taky váží toho, že město si všímá teda občanů, kteří úspěšně podnikají v našem městě, takže je to taková radostná nálada. Samozřejmě jsme se zeptali i paní Procházkové, co pro ní můžeme udělat, protože to není jenom o tom, že bychom si tady potřepali rukama a rozešli se. No, dostali jsme několik námětů pro zlepšení situace, kterou ona tam jakoby řeší s parkováním a tak dále, takže obecně chceme se setkávat s drobnými a středními podnikateli, tak jak spolupracujeme s těmi největšími podniky, aby oni pocítili, že máme o ně zájem a chceme jim připravit takové podmínky, aby mohli úspěšně podnikat. Stačí takto? Mě to hrozně potěšilo, protože je to ocenění pro moji práci, že vlastně něco dělám pro město a město, že to ocenilo. Takže to je pro mě nejvyšší ocenění takto. Další z poutavých výstav je možné zhlédnout v Městské galerii Otrokovice. Tentokrát expozici připravili členové klubu historie Otrokovic, který představuje známé i neznámé středověké hrady a zříceniny. Přichystali jsme výstavu, která obsahuje výběr fotografií a kreseb hradů ze západní Evropy, výběrový ze střední Evropy ve spolupráci s klubem Augusta Sedláčka Zlín. Jsou to vlastně nadšenci, kteří jezdí do západní Evropy, dokumentují tyto hrady, velice zajímavou architekturu, románskou i gotickou, kreslí je, fotí a zajímají se i do hloubky o tuhle záležitost. A mysleli jsme si, že by to bylo zajímavé ukázat to i naší veřejnosti, že by je to mohlo zajímat a ukázali jsme takový nejpěknější výběr z těch výletů. Součástí výstavy bude i přednáška, o čem bude? Ano, 26. března bude přednáška Hrady Aragonie, neboli románská architektura Aragonie. Zajímavá přednáška s projekcí, kde se mu dozvíme více podrobností vlastně o těch obrázcích, co tady jsou. Sportovní areál Baťov využila v týdnu česká fotbalová reprezentace do 18 let. Mladí reprezentanti využili areál k tréninku i přípravnému zápasu s Fastavem Zlín. V Otrokovicích se jim líbilo nejen samotné sportoviště, ale i zázemí a ubytování. V prvé řadě za celý ten realizační tým velká spokojenost jak s hotelem Atrium, kde je o nás velmi dobře postarané, tak samozřejmě se zázemím
toho sportovního areálu na Baťově, protože to poskytuje odpovídající zázemí pro to, abychom se tady cítili dobře, abychom mohli absolvovat tréninkové jednotky, včetně kvalitní regenerace, která je vždycky po tréninku nachystána. Takže jak lidi tady z Atria, tak i lidi, kteří se starají o Baťov, tak prostě velká spokojenost a velké poděkování, protože za celý realizační tým musím říct, že jsme spokojeni. Mezi mladými reprezentanty se objevil i odchovanec Jiskry Otrokovice Adam Houser, který momentálně hraje českou nejvyšší soutěž za Baumit Jablonec. Začínal jsem tady v Otrokovicích, ještě zabývali Jiskry Otrokovice. Potom ve starší přípravce jsem přestupoval do žáku Mnozlína a teďka vlastně v dorostu už jsem přecházel do Jablonce. O budoucnosti bych se teďka asi moc nebavil, teďka se soustředím hlavně na Jablonec a když dojde nějaká nová nabídka, tak budu jedině rád. Já si myslím, že každý sraz tady s klukama je přátelský, i když dojde někdo novej, tak se hned zapojí s náma. Klukům se tady líbí moc, když jsme se bavili s klukama, tak říkali, že v takovém hotelu že nebývají tak často a že jsou hrozně moc spokojení. Taky si myslím, že paráda, když máme po každém odpoledním tréninku, máme výřivky, saunu, masáže, tak všichni jsou spokojení. Chtěl bych vás pozvat na přehlídku amatérských divadelních souborů Forbína 2014. Forbína začne ve čtvrtek 13. března, kdy se představí místní spolek Teatr a uvede divácky ověřenou komedii Anna poklad rodiny. V pátek bude dopoledne představení pro školy, opět spolek Teatr předvede princeznu se zlatou hvězdou na čele a mohu už teď prozradit, že obě dopolední představení jsou totálně vyprodána. Zájem je veliký. Večer v pátek 14. se představí divadelní spolek Kašava, který uvede komedii Klíče na neděli. V sobotu je místo pro hosta Forbíny, tím je tentokrát Městské divadlo Zlín, které uvede komedii Benjamina Kurase Nikdy nekončí a otrokovické občany jistě potěší, že jednou z hlavních rolí byl pověřen Gustav Řezníček. No a v neděli 16. března v odpoledním představení pro děti představením Královna Koloběžka Forbína končí. Královnu Koloběžku nám zahraje divadelní soubor Na štaci z Němčic. Myslím si, že nabídka je veliká a bohatá a že si určitě každý, kdo má rád divadlo, může vybrat. Jste srdečně zváni.